Jsem takový malý teď. Se narovnej, nebo si sedni taky do tureckýho. Jo, dobrý. Jo, funguje to. Tak vypluk ten display. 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 Vypluk display? Nevěřím tomu. A tam co? Nevěřím tomu, ale nahráváme video. Nahráváme, už jsem taky. Natáčíme video. Třeba po roce a půl. Si přijde před nějakým, jo, a živě je za 10, 9, 8. No. Ale Šulcová a Adama. Přinášíme vám zpravodajství z první ráky. A dost už. Let's do it. Ahoj všichni a vítejte u našeho dalšího společného videa. Teď jsme se bavili asi 10 minut a shodli jsme se na tom, že poslední video, co jsme spolu sami dva v sedě takhle s kamerou natáčeli, je starý asi 2 roky. Ale jakoby... Jako vznikly nějaký vody. Není to, že bychom se nebavili mezi tím. Točili jsme spolu spoustu storyček. No, to je vždycky na taky. Na Instagramu jsme furt spolu. Jo, myslím. No právě, že mi přijde, že lidi jak nesledují ten Instagram 24/7, že na video se podíváš, protože to vyjde u tebe jednou za rok a u mě tak jednou za měsíc, víš co. Nejenom jsme chtěli objasnit, že se bavíme a že mám dojem, že tam vlastně nebyla ani nějaká jako hádka za... If that's what you think. Ne, jakože nějaký jako třeba 4měsíční nebavení se tam nebylo, ne? Ne. Teď jsme tak tady... jsme zpátky. Tak jsme zpátky. A rozhodli jsme se natočit... Někoho zase kopíruje. Ne, rozhodli jsme se natočit video, které jsme viděli u Jamesa Charlesa a Emmy Chamberlain. Oba jsou to moji oblíbení youtubeři. A je to v podstatě to, že navzájem si vybíráme oblečení. Konkrétně... Tři outfity. I've been waiting for this, to, jakože fakt jsem na tohle čekal strašně dlouho. Já taky, já jsem se těšil. Protože to, co nosíš, nedělám si srandu. Myslím si, že by bylo fajn na tobě vyzkoušet něco jiného. Jako, i když ty jako seš taková, ty se snažíš experimentovat, já spíš bych to potřeboval. No, snažím, ale jako mám svoji bublinu, že jo. Ale jako tvůj názor, něco, že ty máš úplně jiný vkus, než já mi přijde. No jako jo, no. Že fakt máme oba jako hodně rozdílný vkus, ale ať už jde o to, co se líbí mně jako na klucích, tak jemu, co se líbí na holkách, že se fakt jako neprotneme skoro nikde. Jo, no. Že je to takový jako... No, ale bavíme se spolu, žijeme, takže v pohodě. A jdeme na to, ne? Jdeme na to. Rozhodli jsme se, že teda u Aničky na kanále budu vybírat oblečení já jí a pak naopak na mém kanále bude video, kde vybírá Anička ona mě. A já jsem se teda rozhodl, že jí vyberu do zajímavý kousky, který vám teď představím a Anička je poprvé v životě uvidí, vůbec neví, co jsem jí vybral, já nevím, co vybrala ona mě, tak to bude takový napínavý, seš připravena? Jakoby ne. Jinak jsme vybírali outfity prostřednictvím Zalanda, se kterým spolupracujeme oba dva už nějaký pátek. A myslím si, že ty kousky budou taky tak hezký. Možná to tobě třeba tolik nepůjde a nebudeš se v tom cítit nejlíp, ale myslím si, že to oblečení je fakt hezký a bude to určitě nosit. Jdeme na to. Tak jo. Máme tady krabice. To je mega. Vybírali jsme si sami navzájem sobě tři looky. Zadar... nebo vlastně... jakoby jo, ale já jsem se toho držela, nevím jak ty, teď mi došlo. A jo. Je, já je. Jsem prostě si říkal, tak co ona nenosí? Aha, no já jsem si zadala teda asi sama sobě, jenom že ti mám... To uvidíte na jeho kanále, že mu mám vybrat tři looky, ale tak jako tři outfity jsi vybral. Tři outfity mám. Dobře. Doufám. Ten první měl být komforty, nějaké jakože něco tralala. Jakože v čem půjde to hlavně? Jo, to mám, to asi bude. Druhej byl nějaký jako společenský. To mám, takový jako společenský edgy trochu, okay. Jakože se nebojíš. Trošku společenský. A třetí měl být něco, co si vemeš prostě do školy. Jakoby ten rozdíl mezi prvním, jakože no, hodně komfortní, něco normálního do školy a třetí jako společenský. Dobrý, tak jdeme na první outfit. Ještě než s tím začneme, tak chci říct, že to je takový trochu throwback tvým starým časům, kdy jsi měla mega ráda Ariana Grande. Okay. Takže to je takový, asi už víš, co tě trochu čeká. No. Co si představuješ? Nějaký high heels, nějaký kozačky. A něco oversize. Jo, ale podle mě jsi nic takového na sebe nikdy neměla. Okay. To je jak dávat někomu dárek, to se jo, no. Ona ti řekne, že se jí to líbí. A ona, jo, to jsem vždycky chtěla. Okay. That's a skirt.
která mi bude velká. To je dobrý, ne? Ale je fakt, že bych si to vzala spíš dřív než teď. No, teď jo, je to taky troubek. Jasně. Počkej, teď. Je to prostě all black. Já nosím for černo, jako asi pokud mě znáte, tak well, jako já pak málo kdy experimentuju s barvou, tak doufám, že jsem pak něco vybrala a budu mít něco barevného. No, jo? Nic, skoro jenom, tam nemáš podle mě nic černýho u tebe. Aha, tak na to se moc těším. Já si nepamatuju. Jo, už vím, hej, to ty paní strašně moc, no slečně, strašně moc slušalo a myslím si, že tobě taky bude. Ne. Kámo, prostě je to takový, mně se to strašně líbilo a myslím si, že budeš vypadat fakt mega v tom. Ne? No, k tý sukni ne, v tý sukni to podle mě nebude hezky. Ne, bude to mega. Hele, tuhle značku mám na Zalandu mega ráda, já od nich mám asi třeba dvoje boty. Tady jsi asi neudělal krok špatně, tohle by mělo být pohodě. Abys ty pak neudělala krok špatně a nezakopla. Teď počkej, mají mega hezké ty balení, že? No, tak šup. To máš až tu, až jak tepláky spojený s botama. Tohle je fajn. Víš to, protože holka musí rozeznat, jestli chce kulatý nebo špičatý. Materiálově se to bude hodit, sice to, jak říkáš, all black, ale jo, jsou pěkný, líbí se. Kámo, já se tak těším, doufám, že mi budou, fakt se mi líbí. Wow, oh my god. Tak rozbalila, jako co to je. Ne, tak já to tak jakože, dobře. Tak já jo. Si myslím, že to bude mega. Oh my god. Strike that pose. Tak to je hustý. Hele, čekala jsem to daleko horší. Mně se to teda strašně líbí. To tričko se mi fakt líbí, i když jsem si říká, Ježiši Kriste, to se mi líbit nebude. To je skvělý, kamo. No, takže od dneška zdraví vás Adam Mach, a já jsem designer, designer? Stylista, takže pokud byste chtěli, boty, určitě moje služby využijte. Tričko je zajímavý, škoda, že není krop, možná bych ho mohla kropnout, jak všechno chci kropovat. Aha, jo. Hodnotím tento outfit 7 z 10. No dobrý, tak 8 z 10 max, ale 8 víc a ne. Půl. Ne, 7 a půl, za mě 7 a půl. Dobře, no tak jo. Ale jo. 8, řekni to. Jednotlivě ty kousky jsou hezký, ale k sobě je to takové, že si... Ne, mi se to mega líbí. Ohodnoťte to v komentářích a napište, že to Adam prostě vybral mega dobře. Tak jo, další outfit, který jsem si pro tebe připravil, je teda ten jakoby komfortní asi. Podle mě tohle tě trochu zmate. No, trošku jo, když je to zaklamá, to je komfortní. Ne, to, a teď je to mega? Jo, je to hlavně jakoby sportovní sako, to znamená, že je delší. Holky, to jsem dělala třeba já takovou chybu loni, že jsem hrozně chtěla takový ty oversized saka a nakoupala jsem si prostě normální saka, ale vždycky, když chcete takový ty volnější a delší, tak koukejte na to, jestli jsou sportovní nebo ne. Děkuju za informaci. Asi nekoukal, ale za informaci. Black and white hezký, no. Nike tepláky hezký. To je jako ten komfort. Ty jsou moc a je to, hezký. Ježiš, je to podobný materiálově i s tímhle. Jo. Mega ty jsou příjemný. Krásný. A ono se to dá zkombinovat jako s teplákama. Já jsem to vždycky viděla na Instagramu a na Pinterestu, takže uvidíme. A jo, omega, bude to edgy, ono bude úplně šuk. Ne, je to krásný. Aha. Jako barevně to ledí, ne? Barevně to ledí, mega. To je hustý. We'll see. Ty červený, to nevím, jestli jsem vymyslel. Jako kdyby to bylo černý, ne? No ale dobrý, třeba to bude jako dobrý. Já si myslím, že to bude dobrý, nebo ne? No. Ty na to koukáš tak, jak kdyby, tak je to... Co no, je? Ne, jako dobrý, hezký. To by se člověk nezavětšil, opravdu. Zase pětka, takže to by měly sedět i ty kozačky. Jakoby teoreticky... No, tyhle dva outfity nespojíš, ale hezký. OK, takže tohle je druhý outfit, teda ten komfortní. Tak jo, těšíš se? Jo, jsem na to zvědavá, já jsem už dlouho chtěla konversky. Tyjo, moje první konversky jsem si kupovala někdy v sekáči, asi když mi bylo třeba 9, byly takový tmavě modrý. No a protože všichni ve třídě toho jako hrozně nosili. V 9, jo. Jo, všichni byli s tím, protože my jsme byli hrozně jakoby fancy třída. A jo, teď mi to došlo, já jsem vlastně taky měl konversky v nějakých, no. No, a to byl jako úplně vrchol všeho. Nejdřív jsem nosil u kluku takový ty ády, takový ty hip-hop, velký boty. Jo. A pak to přišlo do tohohle pomalu. No. OK, tak jdeme na to. Ty jsi nějak nedomyslel, že jakoby nemůžu si dát sako jenom jakoby na holý tělo. Takže jsem si k tomu vzala tohle, což já už mám asi třeba rok ze Zalanda. Furt to nosím. A hlavně je to Nike, což znamená stejně jak toto, takže ta barva je stejná. Je to taková ta krémová bílá.
a sako k tomu, ať je to takový trošku víc jako boží. Business. Berný jo, boží. Ty už to najednou se to proměníš. LOL! Tomuhle dávám 9 z 10. 9 z 10 proto, že jsem nedomyslel, že mám mít něco, ale tohle je jakoby moje iniciativa, tady toto tričko. Super. Takže 9 z 10, jo, mega. Jo, souhlasím. Fakt ti to mega sluší a měl bys to nosit furt. Dík. Poslední outfit, který jsem si pro Aničku připravil, vybral jsem džíny, tak jako okay. Džíny, prostě já nosím džíny třeba furt. Nejsou černý, já nemám ráda černý džíny. Mě to nebaví nosit. Dobře, tak já. Já třeba nestáším modrý. Kámo, jestli si mi vybrá a takhle světlý, no tak to bych se ne. No tak já to vrátím. Nejsou to skinny jeans jako... No, ne, to já moc nenosím, já nenosím skinny jeansy. Taky zvonu. No, já mám ráda, skinny jeans nemám no, ráda. No a jako dobře? Bych vybral jsem k tomu tohle, to si myslím, že ještě ladí. Okay. Ne? No! Připomíná mi teda, teď koukám na Gossip Girl a je to mega takový styl, co nosím třeba před 12 lety. To je country. Jíha! Anička. Zvoní kůži. Mega. Anička bude jíha! Vypadá to krásně, strašně se mi líbí, ale bojím se, že mi nebude slušet. Jako na nějaký vysoký 180 cm slečně modelce mega. Uvidím. Nevím, jestli k těm džínům. No a k tomu jako by... Mně se strašně líbily ty boty, jakože jsou takový... No... Ale asi to k tomu nebude moc pasovat. Tohle se nosí. No teď jasně. Ale k tomu to nesedí. Ale okej. Okay. Tohle teď jsem viděla všude jako ve výlohách obchodu, takže tohle se nosí. To je prostě úplně jíhá, prostě country Anna Schulz. Jdeš jako do bláta, na koni úplně můžeš jet. Tak jo. Takže poslední outfit, reveal. Hele, tenhle ten outfit, nepovedlo. Ach jo. A to nevadí. Ty dva se povedly, ale tenhle jste... Takhle, jakože sami... Ale sami za sebe ty produkty jsou super, jo. Jenom prostě neumím ale mixovat. Ale dohromady... Ale určitě na mém Instagramu uvidíte jednotlivě nějakých jiných variacích. Třeba ty boty se mi strašně líbí. No tak aspoň jako by... 2 z 10, jsme se country Aničce zasmáli. Doufám, že vás to pobavilo, to bylo pro vás. Tak a tady to bylo všechno z dnešního videa, kde jsem se snažil oblíkat Aničku. A pokud chcete vidět, jak ona oblíkla mě, tak se koukněte na můj kanál. A video budete mít v popisku a myslím si, že se mám na co těšit, nebo ne? Určitě. Děkujeme Zalandu za všechny věci, co jsme si mohli objednat a doufáme, že zase nějaký příští fashion video bude stejně tak dobrý jako tohleto, protože já jsem vybral fakt hezký kousky Adamovi. A to cannot wait. No, takže tak. Doufám, že se vám to tak i jako overall po roce a půl, nebo po dvou letech skoro líbilo, pokud chcete další společný videa. Takhle, furt jste tady vy s náma, co jste s náma, stejně tak vyrostli jako my s váma. Chápu, že ty lidi prostě jsou stejně, jakoby už taky starý. Jakože už, je to hustý. Víš, že jakoby stárnem spolu a že už to prostě není jak před 2 lety, kdy, no prostě je to šílený, crazy. A kdo jste tady, co nás fakt sledujete třeba, nevím, 3-4 roky, tak hi. Děkujeme moc za podporu. Jak se máte, co děláte? Tak jo, mějte se hezky. Určitě lajkujte, pokud se to další videa. A sdílejte. A označujte nás na stories. Všechno, prosím, čus. Čau.